Krásný den, já vás zdravím u nového vlogu, tenhle bude zase ze dvou dnů, protože včera jste mohli vidět videorecept na Vánočku a my si právě Vánočku jdeme dát k snídani, když jsme si včera tak hezky upekli, načo tamhle nějaký propustky, ale myslím si, že až zavelím, tak ráda přiběhne. Takže dneska je taky skvělá, ale musím říct, že opravdu ještě taková lehce vlažná večer je vždycky nejlepší. Namažu si ji dneska touhletou vánoční čokotelou, kterou mám ještě jednu, to by nám mohla i do Vánoc vydržet. A mám tady takový slaboučký kafičku. Co pak, už máš hlad? Už máš hlad, dáš si Vánočku? Jo. Vyhlížíš tady, co tě dneska čeká v adventáčku? Já myslím, že možná někdo bystrý už. To je 13. Pátek 13. je dneska. Někdo bystrej už možná ví, protože už měla stejný jeden balíček. Pojď si tady sednout. Nebo... Balíček máš, no. Nelinka tam dneska měla zase dva odstíny pastelek, který ještě nemá. Minule jste se ptali, i když jsem to ukazovala, tak jsou to Stabilo a myslím, že je to značený nějak jako Wooden a tři v jednom. Nebo tak, my to máme z kamenného papírnictví, ale koukala jsem, že jsou i na internetu, jenomže jsme je minule tak chválili, tak jste se pak na to ptali. My si teďka dopoledne budeme s Nelčou asi hrát, když mě nebude potřebovat, už jsou i takové chvíle, tak se pustím do úklidu, potřebuji dneska nachystat co nejvíc jídla a uklidit, aby zítra to nebyl žádný schon. Vpadly ti pastelky, tak je zvedni. Takže to je náš dnešní plán. Maminka. Tak, my dneska s Nelčou malujeme. Maminka za chvíli taky něco namaluje a teď už udělala duhu a Nelinka taky kreslí obrázky. Mě se teda do toho úplně dneska nechtělo, protože se snažíme spíš uklízet. Ale Nelča si všimla těch barviček, které jsou původně prstový, ale já jsem si říkala, že už je docela velká, aby se v tom jen tak patlala. Tak to zkoušíme se štětečkem. A nechceš tam přidat ještě nějakou barvu na ten obrázek? Ne. Ne, už to máš takhle hotový, jo? Dobře. Hotový. Tak, tenhle obrázek je poslední a schválně můžete hádat, co to je, jestli to poznáte. Já vám to v nějakým příštím vlogmasu třeba prozradím. A na sváču mandarinka, což je taky jedna vůně, co mám spojenou takhle s Vánocema a tím předvánočním obdobím. Teď je mají v Albertu v akci a jsou fakt dobrý. Dáváme si nášup mandarinek, Nelly? Jaký jsou? Voloupat je máme. Z tohohle budeme mít dneska oběd, uděláme si rýžový nudle s takovou zeleninou a zase místo omáčky použiju arašidový másl. Takhle vypadá obídek, ještě jsem to posypala černým sezamem a do té zeleninové směsi jsem dala i trochu rostlinný smetany, kterou jsem měla otevřenou v ledničce. No a je to dobře ochucený, přitom jsem tam dala jenom lahůdkový droždí, sůl, pepř. A ještě si navrch kápnu trošku sojovky. Startuju své odpoledne v kuchyni. Včera jsem si udělala seznam, abych zjistila, jestli mi něco nechybí. A snad nechybí. Budu dělat dva dorty, takový nízký, jeden nepečený, jeden pečený, protože nás tady zítra bude asi přes 20. A když jsem si jako ukazovala, jak bych ten dort rozkala na 20 kousků, tak vyjdou fakt takový jenom nudličky, tak že by mohly ochutnat od dvou. Tak mi to přišlo jako takový dobrý nápad. Tak. Recepty, které mám na blogu, což bude asi jenom na ty raw kuličky a na ty dorty, tak ty vám dám dolů a zbytek se vám budu snažit trošku ukázat, ale budou to malinko experimenty i pro mě. Tady můžete vidět úkol na dnešní den. Budu dělat tenhle ten pečený dortík podobný, jen to malinko jako upravím jinak, ale korpus a krém bude stejný. Potom udělám tenhle ten nugátový, ten zase udělám bez tady toho okolku, udělám ho do větší plochy, takže s dvojitou náplní. A bez tady toho ro okraje. Potom tady mám rohlíky, ty budu dělat podle kuchařky od Nicolety. Na jednohubky, pomazánky, tam budu trošku experimentovat. A ro kuličky, to bude taková záchrana, kdyby toho bylo málo, nebo kdyby měli chuť na něco sladkého ještě. Yet in thy dark streets shine.
Tak, já už jdu pomalu do finále a poslední co, tak jdu na ty pomazánky. My moc pomazánkový nejsme, ale doufám, že vymyslím nějakou dobrou kombinaci. Jdu si udělat takový základ, který pak budu ochucovat. Ten bude z namočených cashew oříšků, z bílého tofu a z domácí sojanézy. To teďka společně rozmixuju a potom mám v plánu udělat dvě. Jednu s pečenou hřepou, takže spíš takovou jako zeleninovou, a druhou a la škvarkovou, tohle je usmažený uzený tofu a tohle je osmahlá cibulka. Takže doufám, že to bude dobrý, že k tomu bude stačit jenom nějaká sůl, pepř a uvidíme. Tohle to je výborný. Je to prostě takový jemný po těch kešu a jak je tam i ten tuk z té sojanézy, tak je to fakt dobrý. Dá se do toho jenom prolisovat česnek, to občas dělám, jen na tu oslavu mi přijde, že se to tolik nehodí, takže jdu pokračovat a zkoušet další věci. Jsou obě dvě pomazánky super. Jsou takový jemnější, tady ta cibulka není nějak jako extra cítit, ale má takový pěkný dozvuk ta pomazánka. Tady v tom ta řepa cítit je. Přemýšlela jsem si k tomu třeba nepřidat právě malinko česneku nebo křenu, ale nechám to do zítra rozležet a uvidím, ještě tam ochutnat Renju, co na to bude říkat, ale je to fakt moc dobrý, mám z toho radost, protože to jsem měla největší strach, jestli budou poživatelný. Tohle je malinko řidší díky té řepě, ale furt si myslím, že půjde dost pěkně na ten rohlík namazat. A ještě jsem vám těm rohlíkům chtěla říct, že jsem dělala vlastně dvojitou dávku a každý ten rohlík jsem udělala taky jednou tak veliký, protože jsem si říkala, aby to byly spíš takový jako bagetky, no, tak jsou takový větší rohlíky. Tak jsem se tady fotila, abych navnadila taťku s mamkou, že jim pošlu fotku, co jsem všechno dneska udělala a udělala jsem mi krátký video, možná se pochlubím i na Instagramu. Ty rohlíky vypadají teda skvěle, ty už jste viděli. Korpus, přiznám se, že ne na první pokus, nevím, co jsem udělala špatně, ale tenhle vypadá už taky v pohodě. Tady ten nepečený, myslím si, že už krásně stuhnul, ale radši ho nechám do rána, pomazánky, kuličky, no tak mám radost. Teď si půjdu chvilku dáchnout, uděláme večeři a zítra budu pokračovat. K večeři dojídáme zbytek té směsi od oběda, jen jsem k tomu tentokrát uvařila rýži. Tak mám trošku nutkání ještě něco dělat, ale musím říct, že toho mám docela dost bolení i záda a nohy. A to jsem trávila v té kuchyni jenom tak jako odpoledne. Obdivuji všechny profesionální kuchaře, oni mívají většinou ještě strašně dlouhý směny a je to fakt jako fyzicky náročný, si myslím. Nicméně já se teďka už dám Srňu pohov, než teda ještě musím uspat na Lču, ale ona většinou usíná rychle a budeme pokračovat zítra. Já si ještě přečtu nějakou afirmaci na hezký večer, třeba mě to něco rozsekne. Tak nějakou najdem. Žádná věc, která tě v životě potká, není nad tvoje síly. Může být maximálně nad rámec toho, co si myslíš, že zvládneš. To je úplně skvělá věta. Ta se mi fakt líbí možná nejvíc z těch, co jsme si od začátku prosince společně přečetli. Tak doufám, že to někoho třeba na něco nakopne. Krásné dobré ráno, my jsme se s Naučou dneska uvařili kaši, aby jsme se posilnili na všechno, co ještě potřebujeme dodělat. Chtěla jsem si i zacvičit, co jsem fakt ráda, protože bych ráda v neděli nemusela. A teďka tady mám teda kaši, růžová je od jahodového proteinu. Naučka si přála růžovou kaši a asi nevěřila, že vyhovím jejím přáním, ale dalo se to. Marakuju, mandarinku, kešu, oříšek a čokotelu. Začala jsem dělat ty pizzašneky, tak kdybyste to náhodou někdo neznal, tak rozválený těsto, na to protlak, tady mám veganský sýr, tenhle ten Violife a nastrouhaný tempeh, listový těsto, mám tuhle z Alberta, návrh pizza koření a teď to takhle zaroluju a nakrájím. No a po třech listových těstech a pár troubách je tolik šneku, ale je to strašně vděčný. A teď se chystám na zdobení dortu, tohle je ten nepečený. Šel dobře vyklopit, takže to bylo nejdůležitější. A tady už mám seřízlutej ten korpus pečenýho. Tady ten ozdobím nějak borůvkama, ještě nevím jak, tenhle ten s malinama. A tady mám vyšlehaný tohleto veganský mascarpone s liofilizovanýma malinama, aby to bylo takový lehce růžový, tak vám pak ukážu, jak to dopadlo. Tenhle se mi povedl víc, on možná to bude i tou barevnou kombinací a tou zelenou, tamže to tak jako rozsvítila. A takhle vypadá ten růžový. Já jsem se teda snažila i udělat i tak, aby se mi to fakt dobře krájelo a moc mi tam toho nepřekáželo. Ještě by tam byla hezká nějaká máta nebo nějaký jedlej kvítek, ale nic takového nemám a myslím si, že i takhle to bude fajn. A chuťově teda, co jsme jako mohli tak ochutnat, co zbývalo, tak si myslím, že budou fakt luxusní.
všichni už jsou pryč. Bylo nás tady hodně, byl Rámus, byla sranda, myslím si, že to bylo fakt fajn se i takhle sejít před Vánocem a poprvé se viděli i naše rodiče s Rendou a oni jsou ještě rozvedení, tak tady jako vůbec bylo těch lidí hodně a Renda má hodně sourozenců. Ale myslím si, že jsme si to užili a já jsem teda nic během odpoledne nenatáčela, ani mě to nenapadlo, Renda možná nějaký záběry natočil, ale nevím, co z toho použiju, nechci sem jako do videa dávat nikoho kromě nás, protože si myslím, že je fajn a zase neukazovat úplně všechno. No a co dostala nějaký pěkný dárečky, tak ty vám ukážu třeba zítra, musím se přiznat, že jsem docela unavená, přeci jen toho dneska bylo spoustu i včera. Takže tady ten vlog ukončím, abych toho zase neměla tolik dneska na stříhání. Budu se na vás těšit zítra, mějte se krásně a ahoj. Nezapomněla jsem, najdem si i dneska nějakou afirmaci. Nemusíš pořád něco dělat, nad něčím přemýšlet, o něco usilovat. Můžeš jenom, klidně a prostě být. Ano, to bych si měla taky někam napsat. Happy New Year, the time.